vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u sledování siderického kompasu na měsíc květen. No, letí to jako voda, musím říct. A překvapilo mě, že už vlastně točím siderický kompas na květen. Tak nějak ty první měsíce toho roku jsou za námi a teď s tím jarem, tak jak přišlo, se dalo spoustu věcí do pohybu. A to nejenom u mě, ale určitě to cítíte sami také, že se určité věci daly do pohybu, ty, které byly dlouho zamrzlé, možná zastavené tou zimou. No a teď se vlastně probouzíme do toho roku. Dřív, než se dostanu k výkladům, rád bych vás upozornil na to, že vyšla moje kniha Poslední noc v New Yorku. A pokud by někdo z vás chtěl, tak tato kniha je k dostání na Amazonu. A můžete ji pořídit také jako iBook na iTunes, anebo jako e-book na Blarbu. Všechny odkazy naleznete v popisku tohoto videa, anebo na přistávací stránce mého YouTube kanálu. Stále si lze i pořídit karty, které vidíte tady za mnou, a to jak Padlé anděle, Anděle hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, Tarot pana Rohlíčka a Hvězdné poselství, a to na The Gamecrafter, odkaz taktéž v popisku videa. A to je vše, co vám mohu teď nabídnout jako autor. No a tento měsíc jsem si pro vás připravil výklad, tak doufám, že ten výklad vám trošičku víc ozřejmí vaši situaci, že se zorientujete v tom svém vlastním dění, že si ty věci trošičku přepořádáte. A dostal jsem takovou podnětnou otázku, která nepřišla od jednoho člověka, přišlo vlastně těch dotazů víc v průběhu času. A možná spíš než otázka, to bylo takové zkonstatování toho, to se mnou rezonuje, to se mnou nerezonuje. Já bych vám chtěl dát malinkou pomůcku k siderickému kompasu, a to takovou, abyste nehledali rezonanci v době, kdy na ten výklad kliknete, ale hlavně v době, kdy ta doba uteče. Protože spoustu věcí zůstává skrytých i těch vlivů a ten siderický kompas je jako ta pomyslná střelka našeho kompasu, podle které jdeme. Takže máte určité vodítko, podle kterého můžete budovat svůj život, můžete něco zohlednit a pak je dobré se zpětně podívat po tom měsíci, jak se ty věci vlastně udály. Tím víc začnete rozumět poselstvím z karet, které vám předávám tady na tomto YouTube kanále. Takže pokud necítíte rezonanci teď, je to v pořádku. Pokud ji nebudete cítit potom, víte, že ode mě ta poselství dostávat nemáte, nebo není na ně ten správný čas, a nebo také, že můžete hledat jiné kartáře, kteří mluví vaším jazykem a můžete hledat typ informací, které potřebujete ke své cestě. Já samozřejmě publikuji videa i v průběhu měsíce a tím bych chtěl pozdravit hlavně nové odběratele. Tam je zase dobré si vybrat takový pořad, který mluví tím způsobem, jakým potřebuji, dává určitý typ informace, někomu sedne automatická kresba, někomu sedne automatické písmo, někomu sedne věžba z magických olejů nebo potažmo z inkoustu, někomu věžba z křišťálové koule, někomu z krystalu, někomu z karet. Je v pořádku, když ne všechny věžby jsou v souladu s vámi. Já proto z toho důvodu využívám různých věšteckých pomůcek a médií k tomu, abych vám ty informace přinesl. A každý to médium, které přináší ty informace, má svůj specifický jazyk. Předává určitý druh energie. Třeba markantní je to v případě při věžbě z plamene. Ať už je to z plamene svíce nebo z plamene papíru. A ještě specifičtější jsou třeba vhledy do kávové sedliny nebo věžba z kouře svíce. Nicméně bych to cítil jako velké ochuzení tohoto YouTube kanálu, kdybych tyto výklady netvořil, ale necítím jako špatně, když všichni z vás nerezonují s těmito výklady. Takže pro mě je podstatné to, že si dokážete v tom množství těch typů, těch výkladů vybrat ten svůj, který s vámi rezonuje. No a pokud máte dojem, že po dlouhé době
se začínáte vnitřně rozcházet s těmi věštbami, které tu publikuji, možná také přišel čas na to objednat si svůj osobní výklad. A to je důvod k tomu podívat se hlouběji, protože někdy my hledáme ty informace v těch obecných výkladech a samozřejmě, protože jsou pro více odběratelů, tak v nich nemusí být ty informace čistě jenom pro nás. Může tam být část toho výkladu. A navíc jsme zvyklí vnímat tyto výklady egocentricky. Teď to nemyslím nějak zle. Je to prostě ten náš pohledu, že vlastně neměním při poslechu vypravěče. Že to vlastně vnímám, jako kdyby to všechno mělo pasovat na mě, ale já musím střídat ty úhly pohledu tak, jako kdyby se třeba vyprávělo o mě z jiné strany. No a v tomto případě také platí, pokud toto už je nad vaše síly, je čas na osobní výklad nebo na výklad z mého e-shopu, kde je nepřeberné množství těchto výkladů a tam už potom, když se ladím, ladím se na vás, na váš jazyk a mluvím přímo k vám. Tak to jenom pro upřesnění. No a samozřejmě nezapomínejte, že je stále možnost se registrovat do Kudikamu, kde můžete jít cestou online spolu se mnou, dostáváte různé tipy informací k tomu, jak si ten svůj život přeuspořádat. Zprvu to je takové svižnější, chodí vám těch e-mailů víc a postupem času se ta frekvence snižuje a kdo se mnou vytrvá dlouho a v tom online světě, tak se po roce třeba překlene do Kudikamu 2, který obsahuje takové specialitky a taková tajemství, která nejsou dostupná úplně každému. Takže důvěra, trpělivost, čas, to jsou klíče k práci se mnou. No a pokud potřebujete pomoc rychle, tak nejrychlejší způsob, jak mě kontaktovat, je Skype poradna a během Skype poradny toho spolu můžeme probrat v celku dost, záleží na tom, kolik toho máte na srdci, jde si rezervovat jednu hodinu nebo dvě konzultační hodiny, ale jak říkám, povětšinou postačí těch 45 minutek na to, abychom šli na tu podstatu toho, co je ten problém ve vaší situaci a co je třeba pozměnit. Takže nemějte žádné obavy, že bychom to nestihli. Skype poradna je jednou za 14 dní ve středu a často slýchávám, a proč není častěji? A já říkám, protože některé věci potřebují uzrát. A 14 dní je i dostatečně dlouhá doba k tomu, abychom převzali odpovědnost za naši situaci. Je to jako když jste nemocní a pak se naladíte teda na to, že půjdete k doktorovi a zjistíte, že v tu chvíli se vám uleví, protože jste si za to onemocnění převzali duchovní odpovědnost. Že to tady není tak, že jdete za tím doktorem a hodíte to na něj, ať to vyřeší, ale že si vlastně přeberete tu duchovní odpovědnost za příčiny svého problému a ono se něco uvnitř vás změní. A stejně tak je to i s tou Skype poradnou. Takže někteří lidé, kteří se objednají na Skype poradnu, jdou do vnitřního procesu, začíná to s nimi pracovat, začínají mít určité strachy, jestli to bude tak, jak si myslí a podobně. No a já myslím, že pro tuhle tu chvíli jsem řekl všechno to podstatné, to důležité, no a teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, blíženci, tady je Radžníš a vítám vás u vašeho siderického kompasu na měsíc květen. No a my se spolu podíváme na to, jak to budete mít, plus vám vytáhnu kartu na léto, která bude představovat takový pohyblivý bod, za kterým směřujete. A pro někoho bude ten pohyblivý bod na začátku léta, pro někoho uprostřed a u někoho na konci, je to individuální. Tak se na to mrknem, co říkáte. No. A jako ústřední kartu tady máte okovy. Což je vlastně zhluk jakýchsi galaxií a hvězd.
A zejména jsou tady dominantní dvě černé díry, které sice mají vlasy, což samozřejmě černá díra nemá, ale je docela dost možné, že se něco jeví vašemu pohledu jinak. Možná, že něco považujete ve svém životě za černé díry, něco, co vás obírá o život, energii, že vás to k sobě vlastně tahne. A namísto toho jsou to třeba červí díry, které vás protáhnou jenom do nějakého jiného časoprostoru. V každém případě vy se zaměřujete na to, co vás děsí, na to, co vás schazuje, co vás podtrhuje. A já se ptám, proč? Proč? A proč vlastně ústředním tématem měsíce května je pro vás taková násilná karta? I mi chodí pod touhletou kartou velké smršťování vašeho světa, zhušťování, zmenšování. A to zřejmě z nějakých důvodů, které vám zůstávají skryté. Jsou tu nějaké skryté působící síly, kterým nerozumíte, protože je vůbec nepředpokládáte, nějaké působící zákony, duchovní zákony, možná i fyzikální zákony, kdo ví. V každém případě je tam ještě výskyt někoho ve vašem životě, kdo je hodně násilný ve své povaze, ať už to projevuje nebo neprojevuje. Manipulativní hodně, řekněme, zlý a hodně pomlouvačný. Je to kalkulátor doslova. Je to ta pomyslená černá díra, řekněme, jo, která nás vlastně fascinuje, ale vlastně se jí i nějakým způsobem bojíme, protože víme, že nám oddělí hlavu od těla. Přičemž je zajímavé, že tady máme tady toho Vyselce, který zase představuje váš let jakýmsi vesmírem, a jste tady u znamení toho Vyselce, který je vlastně jakousi, já říkám znamení, ale ono to je vlastně jakási galaxie, skrz kterou vidíme mnohem dál ještě. A proto hovořím tady o tom jako o červích dírách, které by nás mohly teoreticky dostat do nějakého jiného vesmíru. Ale zároveň tady na tom Vyselci máme hvězdy, které krouží kolem sebe a které se přibližují a budou vlastně procházet kolapsem a budou vlastně vytvářet černou díru. Takže je tady nějaká obava. Nějaká obava. Podle mě je ta obava oprávnění hodná a přesto vy tu můžete být v klidu, protože vy se vlastně díváte sami do svého zrcadla. To, což je to zajímavé, je, že vlastně i tady ty okovy mají takový štít, který nám něco odráží. Vlastně nám něco odráží celé to naše, jak to vnímáme, jak to vidíme, vlastně způsobuje, že se ta daná věc proměňuje a že se stává tím, čím je. A vy, když změníte úhel pohledu a začnete ji vnímat jinak, tak ona se začne jako přetvářet k obrazu vašemu. Což je velká změna, bych řekl. V každém případě je tady i toto spojení, které ukazuje na nějaký násilný konec, a máme tady konec konců i ten svět, který představuje na zakončení něčeho. Je to taková zajímavá jako vsuvka tady. Je to jak, pomalu mi to připadá jak jedno políčko z Tetris. Jo? To je ta hra, jak padají ty různý tvary, jak je musíte se skládat do sebe. A přijde mi to jako klín, který je vražený do vašeho života. Klín, který způsobuje bolest, trápení. A zdá se, že s tím budete mít co dočinění a bude to pro vás docela těžké, bolestivé. A já nevím, tady spojení z těch dvou karet takový zvláštní pocit ohrožení, skutečně.
Přičemž vedle toho nám stojí karta jako vztahu, který je požehnaný, který je uctěný, mi přijde. A pod tím stojí pozice matky, nebo matka, nebo babička, nebo nějaká jiná osoba, která může být tím klínem, která může stěžovat tu situaci. Ano, to tak nemusí vidět. Ona může vidět to, že se snaží pomoct, že se snaží přiložit ruku k dílu, že... Ale vy to nechcete vidět, nechcete to akceptovat a vlastně ji vydělujete ze svého života. A pak mi ještě přijde pod těmito kartami, že pro někoho toto může být informace o tom, že donosí třeba dítě jako svobodná matka. Jo? Že všechno najednou vidíte jako lež, to, co bylo, a jdete tu teď sami a máte pocit, že to zvládnete sami. Vidím tady tyhle ty dvě varianty. Jo. No, je to zajímavý v každém případě. Pojďme se podívat na ten pohyblivý bod, který nám možná dá trošičku ještě nějaký směr. Láska. Zklamání v lásce, odhalení tajemství, duchovní láska, jako potřeba rozvinout ten aspekt duchovní lásky nad osobní, nejenom v té osobní rovině, co znamená potřebu hledat mnohem více pochopení. Mnohem, mnohem více, než jsem ho doposud hledal. Ne nutně pro sebe, ne nutně pro druhého, ale pro všechny zúčastněné v té situaci. Láska je něco, k čemu směřujete. To je ten pohyblivý bod, co znamená, možná tenhle ten vztah bude naplněný. Ale proč mu předchází tyhle ty těžké věci, to byste mi mohli konec konců napsat do komentáře. Tak jo. Já se na vás budu těšit příští měsíc. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázlí patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Voková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Kata a Anna, patroni. Děkuji pěkně.